Žlutá 4. Kde jste byla, že vám to tak dlouho trvalo? A nebude na to starý pro kluka. Červená 43. Červená 40. Na čepici je mrňavý, na letadilku už je dost velký. Červená 16. Červená 16. Takže žlutá 1 si vybrala svůj dáreček. Rozhodli se, jak si to rozdělí. Modrá 102. Červená 44. Ty nemáš modrou hlavu, takže si vyber letadlo, čepici a můžeš začít. 18 červená. 18 červená. 18 červená poprvé. 18 červená podruhé. Kluci, vy chodíte ze zadu, co vás ten táta učí? Modrá 9. Modrá 9. Modrá 9. Modrá 9 poprvé. Zase modrá hlava. Teď vám to aspoň pánové sedí. Jo, oni už jsou tady 2 modré hlavy. Tatínku, co máte vy za barvu? Tatínek má šedivou. Z těch 2 modrých hlav. Takže kluci si tady vybírají, aby to měli nějak správně stejně. Žlutá 49. Žlutá 49. Žlutá 49. Žlutá 49 poprvé. Podruhé. Slečno, kde jste zase byla? Červená 139. Červená 139. Tebe už jsem jednou viděl. Máš štěstí ve hře. Žlutá 30. Žlutá 30. Žlutá 30. Žlutá 11. Tak pojďte si vybrat nějakou hezkou hračku. Peněženku nám dávat nemusíte. My vám děkujeme. My děkujeme, vyberte si něco. Zelená 21. Zelená 21. No na 21 nevypadáš. A zelená taky moc nejsi. Takže si vybere. 9. Červená 109. Těch modelů už nějak moc. Všim losování, omlouvám se. Podívejte se na runway, právě nám prolítávají ultralighty. Takže právě nám proletěla Cessna 172 Skyhawk. Motor Lycoming Cessna ze 160 koněma. Takže teď nám dělá nízký průlet. Už jsem chtěl říct model, ale další, model, které letadlo nám projíždí, je Qualt Falcon 2000S, je to dvoumístně 160 km. Je spotřeba už v podstatě nižší, 10 litrů benzínu na hodinu. Nebo prolítává Nemos. Elektricky stavitelná vrtuly, trošku možná z poslední doby. Pak pokud mě oči neklamou, by nám měl proletět Qualt. Jo, tak si to jde. Žlutá 61. Modrá 43, modrá 43.
Takže modrá 43 si vybírá. Zelená 194, zelená 194. Zelená 109 je tady. Červená 89.